Když jsme se před týdnem a kousek loučili s lidmi, kteří přijeli na 10denní výcvik Kortač, tak mě v tom nejlepším slova smyslu moc hezky zasáhla slova jednoho z mužů, který přijel na ten kurz se svojí partnerkou a říkal: my jsme s mojí ženou už mnoho let, ale poslední 2 roky jsme se odcizili a nemohli jsme k sobě najít cestu. A vy jste mi tady moji ženu zase vrátili zpátky. A bylo to tak od srdce a současně to bylo i vidět, protože já jsem je také vnímala v průběhu toho výcviku a vnímala jsem, že ze začátku tam chvíle mi bylo takové napětí a neporozumění, což se postupně rozpouštělo. A proč vám ten příběh vyprávím? Protože já, řekněme, takovou červenou linkou té mojí práce je, že pomáhám lidem, aby se dostali zpátky do svého těla. Z hlavy do těla. A obrovská část našich potíží, našich trápení spočívá v tom, že my zkrátka se řídíme naší hlavou a ne tolik naším citem a naším tělem. Že dovolíme, aby naše myšlenky až moc zasahovaly do takových přirozených impulzů našeho těla, kdy se bojíme něco udělat, kdy se bojíme něco neudělat, kdy se bojíme něco vyjádřit. A to nám často pak v životě dělá zmatek, protože my utlumíme takový ten prvotní impuls, který přichází právě z našeho těla a je propojený s našimi pocity, s naší spontaneitou, s naší láskou, a utlumíme to něčím, co si myslíme, co po sobě sami vyžadujeme, utlumíme to svým přemýšlením a svým strachem. A současně já vidím, že když si dovolíme jít zpátky do toho těla, když jakoby pustíme ty hradby a bariéry a obruče, které jsme si v průběhu našeho života postavili kolem sebe, tak se náš život úžasným způsobem zjednodušuje, projasňujeme, my se uvolňujeme, uklidňujeme, protože se ukotvujeme sami v sobě. No a co se děje ve vztazích, je velmi často to, že se tam může probouzet láska, protože po té, co roztají takové ty hradby toho, co se nás kdy dotklo, co nás kdy zranilo a podobně, tak když tam zůstává ta čistá realita našeho těla a těla svého vnímání, tak tam velmi často láska je. Proto je moudré mnohdy místo nějakých dlouhých rozpráv třeba jenom spočinout v obětí. A to myslím třeba i ve chvílích, kdy jsme nějakým způsobem zranění, naštvaní a podobně a máme chuť diskutovat, debatovat, přít se. A velmi často by takovým hodně účinným lékem na zraňující rozhovory bylo právě tiché obětí, které trvá třeba 30 sekund nebo minutu, a řekněme praxe toho, že si dovolíme pustit ten tok myšlenek v naší hlavě a vnímáme jenom tu tělesnou realitu, protože tam je velmi často láska. Současně, pokud v sobě těch zranění máme hodně, tak i naše tělo se bude bránit, bude tam napětí, bude tam určitá rezistence, bude tam vztek. Což jsou ty určité, já nevím, jak bych to řekla, krusty, krunýře, brnění, které si oblékáme a které, pokud se nám toho nashromáždilo hodně, tak potřebujeme postupně odkládat. Ale pod tím vším tam opravdu je to jádro, které se chce potkat, které se chce radovat, které chce žít v lásce a které nechce život a vztahy zbytečně komplikovat. Tak to jsem vám chtěla přinést jako takovou myšlenku dne nebo myšlenku zkrátka toho okamžiku, který posloucháte, abyste se i vy mohli navnímat do toho, co vám říká vaše tělo v různých situacích vašeho života, ať už se to týká vztahu nebo práce nebo dalších rozhodnutí a kroků, která v životě děláte. Nakolik si dovolíte naslouchat svému vlastnímu tělu, svým pocitům, nakolik si dovolíte řídit se tím prvním impulzem, který přichází,
nakolik si dovolíte vyjadřovat spontánně, co se ve vás odehrává, aniž byste to maskovali nějakou hradbou toho, co si myslíte, že se sluší a patří. A každý z nás v určitých chvílích života máme tendenci se spíš stáhnout, spíš zamaskovat, protože to byla nevyhnutelná součást i naší výchovy a my jsme se učili od rodičů, kteří prostě dělali to nejlepší, co mohli, ale vždycky máme možnost tohle odložit. A tak vám chci přinést tu inspiraci, abyste víc vnímali svoje tělo, víc vnímali své pocity, abyste s láskou přijímali, co se ve vás odhrává, a ve vztazích, abyste si dovolili být jeden s druhým v těle, a to může být skrz obětí, skrz držení se za ruce, skrz přitulení, mazlení, milování, a abyste spolu s tím nechali odcházet to, co vás odpuzuje jeden od druhého. A pokud byste chtěli víc ještě podpořit to bytí v těle, ať už v kontextu vztahu a nebo vašeho života jako takového, tak vás teď i srdečně můžu pozvat na živé semináře. Po dlouhé době pořádáme tento víkend retreat pro páry, kurz, který může opravdu významným způsobem podpořit, zlepšit nebo i zachránit váš vztah. A o jeden týden později pak v Praze pořádám skupinu pro ženy s názvem Moudrost těla ženy. A je to seminář zaměřený právě na to, abychom s větším citem a vnímavostí naslouchali svému tělu, abychom byli ukotvené v sobě. A odtud pak plyne i taková určitá vnitřní jistota, uvolnění a spokojenost. Přeju vám krásný den a budu se těšit zase na viděnou. To, o čem mluvím, a mnoho další inspirace najdete i na mém webu denisapalečková.cz, kde mimo jiné najdete i takový videoseriál zdarma 3 klíče pro naplněný vztah, který najdete hned na úvodní stránce. Mějte se krásně.